Revoltou, raperem, který připravuje teďka nový videoklip. Některý už jste mohli na YouTube vidět, já tě tady vítám a chtěl bych se tě zeptat něco málo o tvé historii a v podstatě viděl jsem ty tvoje klipy, ty texty jsou fakt dobrý, myslím, že by to takhle pokračovat mohlo. Co nám k tomu povíš ještě? Historie je nepodstatná, proto jsem záhlený, nechci, aby se řešilo, kdo jsem, odkud jsem, jak vypadám, jaké mám barvy, vlasy, nic. Podstatné jsou texty, takže proto jsem zvolil tuhle image zahaleného člověka a dávám ven. Začal jsem dávat ven věci pod jménem Revolta, poslední 2 songy a chci, aby se řešili texty, takže co mám za sebou a kdo jsem, myslím, že je nepodstatné. Jasný, jak dlouho se v podstatě, jak dlouho tě trápí to, o čem vlastně v těch textech i rapuješ, že ten svět a ten stát není asi úplně tak růžový, jak je nám předkládáno v médiích? Jsou to věci, které už od 15-16 let jsem začal spozorovat. Začal to těma klasickýma dokumentama, jako asi každý ví Zeitgeist a tady ty věci. Nikdy jsem o tomhle nějak moc nemluvil, právě, že jsem o tom moc nerapoval, protože když o tom člověk začal mluvit, začal to před rodiči, před známými kamarády ve školách, tak byl brány jako blázen. A takže jsem si tyhle věci dusil v sobě, ale teď už si myslím, že mi je dost let a že už jsem vyzrálejší a už jsem to potřeboval ventilovat i ven tyhle věci. A teď už mi to jedno a cítím, že je nás stále víc. Takže už si myslím, že není ani už dneska, když člověk o tom mluví nahlas, tak už si myslím, že to není jak kdysi. Když v 16 letech jsem ve škole o tom mluvil a učitelé tě měli za blázna. Takže proto cítím, že dneska už se to šíří a že je to lepší. Taky si všímáme toho, že nás přibývá. Setkáváš se teďka spíše s pozitivníma ohlasama nebo spíše s negativníma? Právě, že jsem vůbec nečekal, jsem to bral spíš jenom jako boční věc, jenom takové to vyventilování těch věcí, že už jsem to potřeboval dát, protože hudba je jediná věc, kterou mám nejradši. Takže jsem už chtěl to dát i do hudby a vůbec jsem nějak nečekal nějakou větší odezvu nebo něco takového, to vůbec. A přišlo to právě úplně jakože boom. Lidi mi začali psát, začali se mi ozývat, takže jsem za to rád, takže z 95% jenom pozitivní ohlasy. A já se teďka zeptám na ten klip, který vlastně dneska natáčíš. Řekneš nám o něm něco víc, na co se můžou eventuálně lidi těšit? Jasné. Je to klip k songu, který se jmenuje Povstaň s láskou. Je to takové to, není to úplně až do těch konspirací, což jsem nechtěl, aby to bylo i pro takové ty lidi starší, mladší, že takéto songy budou jináčí, byly i o těch konspiracích, ale tady to je takové to všeobecné zhrnutí, co nejvíc tady lidi štve tady u nás. A je to hlas za všechny, že song je rapovaný o tom, co chceme tady u nás změnit a co si myslím, že můžeme změnit. Neustále chci apelovat na pro mě nejpodstatnější věc. Celý systém školství by se měl změnit. V dětech se musí začít rozvíjet tvořivost. Finanční systém úplně překopat, banky zrušit. A pokud banky, tak banku musí vlastnit stát. Žádné takové to půjčování si. Už když jsem byl malý, měl jsem 12-13 roků, tak jsem se vždycky ptal svých rodičů, když je někde chudoba, tak jsem se ptal, proč prostě, když tam nejsou peníze, proč se nenatisknou, proč se neudělají peníze, nepostaví se nemocnice. A vždycky bylo to, nikdo mi na to nedokázal odpovědět. A základ toho je, že stát musí mít svoji vlastní banku. Ne, že si stát půjčí peníze od banky na dluh. A můj názor je taky, že daně a tady tyhle věci neplatíme za naše služby a za nějaké sociální nemocnice, ale podle mě jdou daně jenom na splacení dluhu bance. Pro mě je to jeden z největších podvodů a proto banka musí jít do rukou státu. Nechápu, proč stát si půjčuje peníze na rozpočet od banky
a ještě nádluh. To je úplně jakože 10leté děcko pochopí, že tohle je úplná blbost. Úplná, totální. Skvělý, děkuji za rozhovor. Já myslím, že si asi řekl všechno, co je podstatný. Dál se tě vyptát nebudu, necháme ještě nějaký, řekněme, věty na příště, jestli nějaký příště doufám bude. Snad ano, snad se toho dožijem. Tak ještě jednou za NVOO díky, jestli chceš ještě něco posluchačům a divákům sdělit. Určitě sledujte dál moji tvorbu, můj cíl je a názor je takový, CDčko se bude jmenovat Evoluce vědomí. Můj cíl je, že pokud dospějeme do fáze, že lidi se budou probouzet, tak nebude ani třeba velkých činů. Jak už to tak bývá, že většinou to se vygraduje tak, že to končí násilím. A můj názor je takový, že pokud se lidi začnou probouzet a dojde k evoluci vědomí, jelikož fyziologicky a technicky už se lidstvo nemá moc kam vyvíjet. Takže si myslím, že další bod evoluce musí být evoluce vědomí a pokud tohle nastane, tak si myslím, že nebude třeba ani žádných činů. Protože člověk, který je vědomý, nedělá špatné věci a je zbuzený a cítí lásku a mír. Jo, myslím, že tohle by všichni potřebovali a doufám, že máš pravdu a že ty lidi se fakt probudí a to dost brzo. Ještě jednou díky za rozhovor. Revolte, díky. No, Takže pro NVOO exkluzivní rozhovor s Revoltou, můžete se těšit na nový videoklip, můžete se těšit na připravovaný album, potom asi ale až někdy příště. Díky za pozornost. Rather than the usual every day, every second form of decision making, what's right for me in this situation. Lidi ve světě teď dostávají obuškem po hlavě za to, že demonstrujou míru a pokorně. Proti korupci chcou zastavit ten hnus. Tohle je svoboda, tohle je fašismus. V televizi tohle neuvidíš ani náhodou, jenom ti nejvyšší rozhodujou, co nám ukážou. Lidi jsou masově hypnotizovaní.